Takže čo smíme na hacker? no ne, já vás vítám u tohle dalšího videa. Tady to video je mimořádný, protože se mnou je tu Sakra Pixel. Pixel, prosím tě, představ se. Představ svůj kanál, co Sakra děláš a co možná i neděláš. No to je jedno. No, já zdravím všechny. Mé jméno je Pixel a já vás chci teďka uvítat u tohoto videa taky a chci vám říct něco málo o sobě. Jsem youtuber, který točí videa na svůj kanál, známý jako Pixelores, ačkoliv mě každý den řekne jinak než Pixel což ale není moje správný jméno, takže to je jedno. Na svůj kanál točím věci jako je TOP 5, čehokoliv si můžete jenom představit, anebo vlogcasty, což jsou v podstatě podcasty jenom se mnou, ve kterých mluvím o různých věcech, který se buď staly, který mě zajímají, anebo který jsou nějakým způsobem důležitý. My máme pro vás připravené téma. A tím tématem je jedna věc, která nás už dlouho, vážně hodně dlouho trápí. A to je, že herní společnosti nás někdy vážně strašně moc štvou. Jako, dejme tomu, že ne úplně všechny jarní společnosti jsou to i výjimky, <kým> žádný skoro, no nevadí. Každopádně, jedna z hlavních věcí, co mě třeba sedí EA, jsou nový Star Wars. O nových Star Wars už jsem jak se dělal nějaký v podstatě tématový video, kde jsem tak nějak vysvětloval, jak ta hra asi tak nějak vypadá, jestli to je dobrá, jestli není dobrá, bla, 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 Však to sakra všichni jste viděli to video. Co mě sede nejvíc na EA je to, že prostě do Star Wars dali strašně malou obsahu a přistupují k tomu tak, že OK, zaplať si miliony a pak ti možná dáme zbytek hry, když se nám sakra bude chtít asi si umíte představit, že EA marketing úplně není ten správný marketing a úplně to není tak, jak by to zhruba mělo vypadat. Další společnost, která mě vážně nasírá, je Ubisoft a jejich downgrade her. Začalo to Watch Dogs, OK, Watch Dogs je celkem fajn hra, jenže ten downgrade ty grafiky, co probil od prvního traileru na E3 v roce 2012, 2011, to je jedno, whatever, až do datumu, kdy to vyšlo, sakra, to je, kdybyste to hráli na next genu, a Old Genu, přitom Next Gen je v podstatě trailer z 2012 a Old Gen je v podstatě ta hra, která kurva vyšla. Ok, a teď další. Tom Clancy's The Division. Zase downgrade grafiky. OK, já chápu, že potřebuji ukázat tu hru v nejlepším světle, tudíž tam dají maximálně brutálně hustou, ale fakt jakože kurva hustou grafiku, aby to lidi zaujímalo, protože jinak ta hra asi moc dobrá očividně nebude. A pak tu downgrade jakože hm, no a pak jsme jakože zjistili, že ono to, jak se na ty konzole nešlapaj, úplně dobře, tak jak jsme původně chtěli. No počkat, ono to vlastně nešlapaj, ani na počítačích, protože jsme dementi a neumíme optimalizovat hry. OK, tak jo, tak buďte dementi, kurva, ale aspoň tu optimalizaci, kterou ve finále tam dáte do té tak kurva ukazujte v těch trailerech. No a další společnost je tu Nintendo, no a o to vám sám něco řekne Pixel. Já osobně si teda myslím, že Nintendo dělá většinu věcí správně. Na jednu stranu, některé hry se nemusí líbit všem, ale těm, kterým se líbí, tak pro ty jsou naprosto perfektní a vždycky byly. Ale v poslední době Nintendo začalo propadat menšímu zlozvyku. A to je to, že některé hry, které máme rádi, začínají úplně mrvit. Na jednu stranu Star Fox býval úplně úžasná hra, která tenkrát byla dost zábavná a tak nám to stačilo, protože tenkrát stačila, aby ta hra byla jednoduchá, vypadala dobře a byla zábavná. A to teďka jako už nestačí. Takže když udělá hru, která vypadá v podstatě úplně stejně, akorát záde grafikou, ale snaží se pořád zachovat ten starý styl, starý mise, starý funkce, tak už to teďka nestačí, protože to je sakra nudný. Máme na té samé konzoli hry jako je Xenoblade, který dává jeden z největších světů, co teďka existuje, je větší než i Witcher 3, skoro myslím dokonce i. A pak nám představí něco, co má grafiku, která vypadá jak z Nintendo 64, akorát že s trošku lepším anti což mě vážně strašně moc zklamalo. Potom ještě, já jsem teďka velký fanoušek Animal Crossing, no ne teďka, už dlouho, díky čemu už mě tady pan hacker trochu naštval, když mě řekl, že vůbec nemá ponětí, jak Animal Crossing vypadá nebo jak se hraje, protože ho nikdy neskoušel ani. Ale oni nám teďka představili nový Animal Crossing na Wii U. Já jsem se klepal ve svý blbý židličce a strašně moc jsem se těšil na to, až konečně uvidím, jak ta nová úžasná Animal Crossing hra vypadá. A ona je to desková hra po stylu, po stylu Mario Party. To mě tak nadzvihlo ze židle, že jsem myslel, že se praštím hlavou o strop. Ale jinak Nintendo mám pořád rád. Ale o čem jsme se tady Ekrem ještě bavili je jedna z věcí, kterou jakožto uživatelé zas tak moc nevnímáme. A to je to, že si drží vlastní značky brutální silou. To se teďka netýká jenom toho, že na YouTube strhávají videa, které obsahují so, co vůbec slovo Mario, nebo se tam někdo zmíní o Pokémonech, ale to je i o tom, že se o ty značky odmítají podělit s někým, kdo by jim pomohl udělat ty hry trochu lepší a trochu jinší. Takže vidíme pořád ty hry, jako jsou Pokémon, které jsou teďka v podstatě stejný a stejný a stejný a pořád stejný, což dřív ale nebylo. Dřív jednou zkusili třeba něco jinšího a byl to úspěch. Zkusili Pokémon Snap, zkusili Pokémon Stadium, ale což už dneska vůbec nedělají a odmítají ty značky vůbec jako pučovat, prodávat nebo vůbec něco takového a snaží se dělat furt to samý, protože vědí, že ty lidi to mají zažitý. A to mě strašně štve a strašně mě to mrzí. Ono vlastně, když už teda dělají nějakou změnu, tak si to právě nechávají jenom pro sebe, jenom pro Azii, pro Čínu, pro Japonce, pokud tam vůbec asi mají nějaký Pokémon, jakož to asi, že jo, tak prostě si to nechají jenom pro sebe. K nám do Evropy nebo do Ameriky se ta hra vůbec nedostane. Viděl jsem na YouTube pár her, který právě byly ve stylu Pokémon Stadium, kde jste prostě měli 3D v podstatě zápasy. Jo, vypadalo to super vě. Jenže tady je problém ten, že ono se to jaksi nedostane dál než do toho Japonska nebo Číny. Takže jo, tohle to je celkem problém, protože Pokémoni mají potenciál na to stát se lepší hrou, nebo aspoň mít jinou lepší sérii, než je klasický Pokémon X, Y, Black and White a tak dále, který známe z Nintendo 3 dsk Přesně jak tady hacker teďka zmiňuje, tak mě teďka strašně štve na jedný určitý hře. Story of Seasons což je nástupník jakoby Harvest Moonu, pro ty, co ho z vás znají, což hacker samozřejmě určitě nezná a většina z vás stejně taky ne, ale tohle to byla hra, která byla strašně dlouho dostupná v Japonsku a Americe. Ale úplně je z nějakého neznámého důvodu odmítali to vydat v Evropě. A až teďka, v podstatě po roce a něco, se to vůbec k nám dostává. To samé bylo i jaké fantasy Harvest Moon, který se jmenuje Rune Factory, tak ten u nás nevyšel asi, myslím, dokonce tři roky celý. Nechápu z jakého důvodu. A lidi o to strašně moc žádali, prosili o to, chtěli to, ale oni byli jako, ne, ne. No a abychom se teda trošku ještě vrátili k tomu Ubisoftu. Ubisoft mě sere právě to optimalizací a k tomu se vážou i bugy ve hrách. Všichni znáte Asyncrete bugity, neboli prostě Unity. A ok ta hra má celkem potenciál, byl by to sakra dobrý Assassin, teda aspoň asi pro mě, protože spoustu lidí, nová grafika, celkem i nová pohyblivost, ok, vypadá to dobře a celkem rád bych to zahrál. Jenže, jak si když hraju v nějakou takovou hru, nemám úplně v plánu koukat se pod mapu a... OK, je to sice pěkný, podívám se na to, jak sakra ta mapa je velká, ale je mi to naprosto k hovnu. Přesně tenhle ten samý pocit jsem měl i já. Osobně nejsem obří fanoušek Assassin's Creed série, ale když jsem si tuhle hru zkusil, prvních pět minut, co jsem vůbec jenom dokázal jít po ulici, jsem se propadnul dolů a vážně jsem viděl jenom černo, protože jsem se dostal mimo textury. Na druhou stranu, tohle se nestávalo jenom mě, ale dokonce i postavy ve hrách měly docela problém s tím, co vlastně s tím vývojáři udělali. Takže já si lezu po střeše a najednou se tam nějakým způsobem teleportuje ženská dole, začne na mě řvát, vyřve na mě stráže, který se nás, nějakou nástupným způsobem taky teleportují za ní a pak mě chytli. Nemám ponětí, co tohle to sakra bylo, ale vážně se mi to stalo. Taky když už mluvíme o teleportování, občas se teleportovali, různé jiné věci. Mohli to být nepřátelé, nebo někdy jsem se teleportoval i já a objevil jsem se uprostřed budovy. Nechápu, jak tohle vůbec mohli vydat jako finální produkt a vážně mě tím hodně naštvali. A tohle nebylo jenom Assassin's Creed, samozřejmě se to stávalo i u jiných jejich her. No zkrátka dobře, je to sakra Bugisoft, takže veškerá hra, kterou sakra oni vydají, pokud teda nad tím nebude mít dozor někdo jako Tom Clancy's a tak dále, který pochopitelně už tenže, tudíž tým Toma Clancy's, tak ty hry dopadnou opravdu strašně. A zvlášť, když to vyvíjí Ubisoft Montreal, který stojí za sérií Assassin's Creed Unity a Syndicate a všechny assassiny prostě. Kdyby série Assassin's Creed vyvíjely tři herní studia, jako tomu je Call of Duty, OK, ty hry by asi možná fungovaly, nebyly by tak na píču optimalizovaný, možná by se, co já vím, třeba tolik nebugovaly, ale sakra, bylo by to lepší, protože odstup tří let, jako je tomu Call of Duty, je na té sérii celkem dost poznat, ne jako když vytváří jedno studio hru každý rok tam jak se ta kvalita je opravdu poznat, že tam právě žádná ta kvalita kurva není. A to je právě ten problém Ubisoftu, že oni se snaží ždímat ze svojí značky co nejvíc, jenže, no, ty by to aspoň dělali pořádně, ok, jenže takhle to je jak si tak trošku napíčou, když ty hry ani nefungují. My vám děkujeme, že jste se dokázali vyokoukat až na konec videa. Odkaz na můj kanál samozřejmě můžete dát dole v popisku a třeba se tam jednou uvidíme takže to je asi tak nějak všechno pro tady video. Mějte se hezky, užijte se zbytek dne a zatím čus.